Hamilton will get two runs in here if he is fueled for two runs. Bottas should just be on the one run as his middle sector goes purple as well with a 29-4. Bottas was on pole for the Eiffel Grand Prix at the Nürburgring last time out. Bottas crosses the line and he's on provisional pole here in Portimao. Can Hamilton, though, respond to Bottas? Hamilton has matched Valtteri Bottas in the first sector. The two Mercedes neck and neck through sector one. But Hamilton has just set purple in the middle sector. So Leclerc now goes fourth and puts his Ferrari on the second row. Verstappen is on the front row as Perez goes fifth for Racing Point. Verstappen's on the front row alongside Valtteri Bottas. One more man to cross the line. Can Hamilton get pole? Yes, he can! Pozice na trati, kámo. Je to jenom o té pozici na trati. Já ti to říkám. In 2020, it's a 97th pole in his career. Ale já jsem měl fakt špatný kolo, protože jsem nebyl rozjížděný. For the most wins ever by a driver in Formula One, he'll start the Portuguese Grand Prix at the head of the field. Q1 broken heart for Valtteri Bottas. He had this covered, didn't he? Every session, every lap, he's been supreme. And then when it matters most, Lewis Hamilton's knitted it all together beautifully. Jsem na křivo dost. Tak jo, to máš hodně štěstí, proč mě hlavně mi řekni, když budeš mít dostatečně dobrý start na mě, jo? Jo. Hodně štěstí. Soustřed se, rychlost. Já jsem rychlost. To jsem špatný start. Němeček se tady tlačí. To není pravda. 3, 2, 1, teď. Pičo, on má ale strašnou straight line speed. No kurva taky. Ty to mě mám nabořil teď. Tomu pohledit DRS tohle kolo. Ok. Nemá DRS. Ok. Je tvůj. Já jsem taky. Ne. Já trošku se s tím hraju, musím si vybírat zastávky. Když mi přijde, že to tak zakočíme. Příští kolo, jdeš undercut. OK. Snad nevědeš do trafiku. Tak počítám, kde vyjedeš, ty vole. 11, tam mám vyjedeš. Asi poslední, zatím Alpina. Snad budeš mít dost volného prostoru. Nevím, jak moc budu moc jako brzdit, tak jako potenciálně. Takže full push na výjezdu. A hlavně pozor na pit limit. Yes. Tak to zamusne brzdit. Já naschvál, takhle jsme side to side. Podcení mě, kamaráde, já přesně to dělám. OK. Jede dál. OK. Bacha, jdem. Jsem já. Jop, hej. Tak v tom případě ten undercut nezafungoval a má obrovskou výhodu v tom, že jsme tady stakli se těma touma troubama. Jedním. Ty vole. To jsem nechtěl. Jeď. Zdržuje tady v té pomalé sekci. Ale hrozně. Chápeš? Pole Němeček nás overcutne jak nic.
v boxech. To jsme prosrali hrozně moc. To bude pohoda, to bude pohoda. Myslím, že mi to budeš muset posílat do první zatáčky, do druhý. Ježišmarja. To si já prdel. Já bacha, prdel. Bacha. Ty seš takovej p***. Jak mám potřebuji, abych ho zbrzdil, abys mě DRS? Zasaženo, dvě. Tři. Dobrý, mám vás, mám vás. Když ho nech je, tak a předěl si ho na DRS. Já vůbec nevím, co tam dělá ten fusek, kámo. Neptej se. Proč hlavně? Nevím. Dobrý pokus. Dobrý pokus. Pomalej, no, tak to. No, on je pod větším tlakem, my jsme tady dva. No je, no. Tady se asi nebudu bránit, ale... Ne, brání se, nebrání se, to je zbytečný. Ty vole, to do mě nakopne. Jseš OK? Jo, nic mi nezničilo, ale hodně mě poslal mimo tu zatáčku. Aspoň nás chytíš, ne? Jo, konečně mám DRS po dvou tolech. No hele, možná má damage. Má damage. To víš? Teď jsem ho viděl. Aha. Trochu zpomalím, ať máš DRS. Děkuji. Tače by na třetího sektoru. Jsi šutka. Kopy? Nemá DRS. Nice. Tak tam je to tady. Jde do boxu, jde do boxu. Výborně. Oh my god, to je to nás. Jo. Na to nejsi zvyklý, co? Ne, vůbec. Já jsem na to zvyklý běžně. Mám to na všechny. Tak jo, jestli podíváme s tím ten. Neznám, jestli jsem brzy moc brzy, nebo jestli to mě napadlo. Ne! Jdeme na medium. Určitě jdem na médiumy. Jdeme na médium, no. Kdo to rozbil? I don't know. A nebo bych mohl vzít čerstvý softy. Protože safety cara bude minimálně do kola 27. To je 6 kol na softech. Problém je, že víme, že víš co, že ty softy odpadnou, no. Ale já si myslím, že v tuhle chvíli asi jedno, na co půjdem. Tak já jdu na ty softy asi. No, asi taky, no. Měl bys vědět furt druhej, úplně s přehledem, ne? Jo, protože Ondra tady je třetí, že jo? No a je 8 kol do konce, to tady úplně v klidu, že jo? Akorát mě prostě štve, že nemáme ten náskok a Němeček bude třetí za náma! Jsem mohl už úplně krásně dojet už. Proč já na nich mám 1%? A jsme 5 kol do konce, 6. Já mám lehký damage přidal, nevím kde jsem to vzal. Já nevím kde jsem to nabral. Zkoušíš to, víš? Jo. Legends never die. When the world is coming. Pojď přede mě. Dobrý, to bys ztratil. Jsi OK? Pohodě. Jsem napravo. No ale jo.
přeskočit, jenom to docela. Ok. Let's go! První vítězství! Yes, baby! A první podání one two, kámo! Let's go! Ty vole, já jsem se fakt bál, že ten Němeček nás rozpůlí nebo dá oba. Nejvíc stresový poslední zatáčka. Poslední kola, ty vole.